Představujeme vám návleky na prsty Touch Gear druhé generace. Naprosto essential gadget každého hráče mobilních her. Zákazníky velmi oblíbené návleky na prsty pro hraní na touchi se dočkaly inovace. Nyní jsou pružnější, prodyšnější, elastičtější, takže obepnou i větší prsty. Do tkaniny byl navíc přidán spandex pro lepší a delší výdrž a větší procento stříbrného vlákna pro lepší responsitu displeje. Nově s barevným detailem a logem. Podívej se sám a vyzkoušej na www.touchgear.cz. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa a zároveň u prvního hashtag NDRT roku 2023. Jdeme na to. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavní kanále a chcete vidět víc kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, které se nedostaly sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem moc díky. Za loňský rok jsme tady měli těch NDRTček celkem dost, byly tady opravdu luxusní bitvy, byly tady zároveň bitvy, které se nesetkaly se zas tak velkým diváckým úspěchem, tudíž já se pokusím nějakým způsobem tady ten rok se snažit trošičku líp selektovat ty vámi poslaný replaye i z toho vašeho diváckého hlediska. Myslím si, že tady máme opravdu pěknou bitvu. Je tam jedna situace, kde určitě se najde dole pod videjkem nějaký komentář, že prostě to zase degraduje ten replay, s čímž do jistý míry souhlasím, ale jelikož jsem chtěl, aby NDRT vyšlo dneska a neměl jsem lepší replay, nebo minimálně jsem ho neviděl, tak se dneska podíváme právě na pademku od Kvaxe. Klučina, který chodí ke mně na streamy, je u mě člen, poslal mi tady tu celkem opravdu hodně, hodně pěknou bitvu s pademkou. A teď jak se zase jmenuje ta mapa, Jaromíre, ty... Molendíku, je to na Molendíku s pademkou. Pademka dostávala v peči 9.1 celkem hodně zajímavý změny. Ten stroj je asi nejlepší, jak kdy byl. Za prvý v peči 9.1 dostala pademka lepší reload, sice o 10 nižší alfu, ale lepší reload. Ale jedna věc, co rozhodně není zanedbatelná, je, že alfa hejček zůstala stejná. No a když alfa hejček zůstala stejná a reload se zvedl, tak se z pademky stal neskutečný hejčkovací beast. Pokud jste schopni si najít na nějaký tank, a vidíme, že Kvax tady má i 8 hejček přesně pro tady ty účely. Pokud jste schopni si najít na nějaký tank, který jste schopni párat hejčkama, ten tank ideálně nemá vložku, tak děláte strašný bordel. A potom taky pademka dostala PBR remodel, který dal pademce, dá se říct, neprůstřelnou věž pro velkou část desítkových medek, v podstatě jenom kopulka je teďka průstřelná. Pademka je strašně silný stroj. Sám bych ji měl začít nějakým způsobem hrát na streamech, protože od toho velkého reworku jsem ji za stolik nehrál a tady ta bitva mě trošičku namotivovala k tomu, abych pademku taky nějak zase začal hrát, protože na hlavním účtu, na účtu Xeroga Viasus, mám na pademce nižší tisíce bitev. Takže bude příjemné se zase vrátit jako takhle do starých OG kolejí, protože pademka byla jedno z mých, ne první, ale jedno z mých třeba prvních 4-5 desítkových medek. A tohle je přesně ta situace, o které jsem mluvil na začátku. Určitě se najde někdo, kdo teďka začne psát, že je to farma a v tanku. Jo, jasně, je to farma a v tanku. Ty, co píšeš ten komentář, polož si otázku. Ty, kdybys viděl a v tank, nechal bys ho tam? Samozřejmě, může se tady nabídnout celkem validní point, že proč střílí a v tank, když tady mu umírá tým na druhé straně. Věc se má tak, že ten tým je, jak jsem řekl, na druhé straně. Není jediná pointa, proč on by se vykašlal na ten AFK tank a šel pomáhat sem. Co on mohl udělat a co byla možná trošku chyba, chápu, on chtěl prostě otočit ty héčka, to je přesně to, o čem jsem mluvil. Ale už touhletou dobou, kdy byla ta 5-7 heavina na, řekněme, dvě rány, tak se měl rozjet. Měl už se rozjet a měl tu 5-7 heavinu střílet mezi tím, co by už jel na ten mid pomáhat právě na té druhé straně, v době, kdyby zabil tu 5-7 heavinu. A tak by už mohl střílet rovnou tam na té druhé straně. A to je přesně ono. On teďka zabíjí tu pademku. Zabíjí tu 5-7 heavinu a až teďka se rozjíždí. Touhletou dobou, kdyby nechal tý 5-7 heavině dvě, nebo nechal být na dvě rány, už mohl být touhletou dobou dávno na cestě.
a už by mohl střílet, třeba už by mohl mít další ránu nebo dvě a maximalizovat tak svůj damage output. Každopádně už má jeden kill, 3000 damage, našel tady 704, kterou tady celkem, no, tohle byla trošku špatná rána, mířil na ten nauhlovaný plátek, bohužel bouncenul. Opatrně píkuje na Haldam, ona tady by to už měla být formalita, ta 704 se pohnula, to znamená, bude mít velký kruh, nebude mít doměřeno. Pademka samozřejmě v těchto Haldam situacích je naprostý král. Takže si tady securuje svůj druhý kill, bitva nevypadá úplně dobře, je to aktuálně 3-4, Kvax je full HP, E4 má cca polovinu HPček a jejich Tortoise je taky full HP, což je hodně jakoby pozitivní zpráva pro průběh té bitvy, protože Tortoise v late gameu s tím DPMkem, jaký má, s tím armorem, jaký má, a právě pokud je full HP, Tortoise může být game winner hodně často. Tortoise je hodně podceňovaný stroj, právě v těch late game situacích je to opravdu velký kladivo, pokud jste nucení toho Tortoise faceovat čelně. No, rozfarmil si tady devítkovýho Itala, který mu dal klip, a v podstatě za tu dobu, co mu dal klip, tak si ho Kvax sfarmil skoro full HP, takže už má 5500 damage a tady se teďka objevuje VKPčko ve velmi nepříjemném Haldownu a Stara, která píkuje na tu želvu. Kvax tady dává krásný track, Stara nemá depresi, nevím proč nejede, už teď jede, přichází tady double track, Tortoise má stokový dělo. Což je celkem negativní zpráva, teďka kdyby to, nebo takhle, palebná síla toho Tortoise teďka nebude zdaleka tak dobrá, jako kdyby byl ten Tortoise v topu. Minimálně bude třeba trošku straglovat s tím VKPčkem. Každopádně máme tady Kvaxe, který touhletou ranou atakuje hodnotu 7000 damage. No a tadyhle je trošku škoda, že ten Tortoise zapálil tu E75, protože to mohl být Kvaxův teoreticky pátý kill a tady to VKčko by mohl být šestý kill. No už máme 7300 damage, 7600 damage, 4 killy a teďka se bude Kvax snažit dát si tu ránu. Ten Tortoise ho tady trošičku nějak pošťuchovali, Kvax se celkem správně bojí, protože na ránu Tortoise to odnesl za něj a on tady si dá záležitou poslední ranou, securuje tady tu bitvu, 7884 damage a pátý kill. Škoda tady té půlovky na tu 7.5, škoda toho zápalu. Ale pěkná hra, byla to pěkná hra a ta situace nevypadala vůbec dobře. Samozřejmě pomohlo to, že enemy team to zahrál celkem dost špatně, tady Stara. Ačkoliv se opravila pás, zůstala stát na tom horizontu, aniž by byl schopný dát ránu. Nevím, co tam ten hráč vyváděl, každopádně Kvax z toho vyšel s nádhernou skoro 1900 base expo bitvou. Samozřejmě High Caliber, Ridley Walters, Mko, válečník. Díky tady těm medailím celkem pěkný zárobek a opravdu moc pěkná bitva. Když se podíváme jenom tady na efektivitu, 28, 25, 24. Z 28 ranem 4 nedali damage. Což si myslím, že je hodně pěkný skóre. Takže tak, tohle to by byla teda, myslím si, že fakt hodně pěkná povedená bitva od Kvaxe. Moc krát děkuji za zaslání tady té bitvy. Pokud byste i vy měli nějakou opravdu luxusní bitvu, nějakých 8000, nějaký neskutečný kolobany, rasejny a jen klače, pořádný nějaký kulervoucí bitvy, rozhodně mi pošlete váš replay na můj komunitní Discord server, v popisu odkaz do růmky replaye. Pokud bude vaše bitva dostatečně dobrá a zajímavá, tak se tady uvidíme v dalším #NDRT. V popisu taky všechny potřebné odkazy, jak na můj e-shop touchgit.cz, kam se určitě podívejte, tak taky na moje socials, Instagram, TikTok, Discord, všechno tam je. Samozřejmě taky můj extra kanál, kam bych chtěl zase teďka od nového roku začít uploadovat nějak více videjka. Takže tak. Dobrý, mějte se moc pěkně, užijte si rok 2023, doufám, že bude tenhle ten nadcházející rok pro nás všechny lepší než ten předchozí a my se vidíme u nějakého dalšího videjka, nebo streamu, nebo nějakého dalšího kontentu. Mějte se zatím moc pěkně